Zapni to. A jdem. Počkej. Jo. Jednou jednou nebo dvakrát? Dvakrát. Jo. Jede to? Jo. Ty vole, je zase nějaký sváteční řidič nebo co? Bylo málo. Jsme to udělat dřív, než jsme tam utíkali. Zač mě jenom. Zpátky. Ty vole, je zase nějaký svateční řidič nebo co? Jaká co? Pojď víc na strany, pojď. Já až tam zádu, jo, až přejedu tady ty chuje. Ten z toho právě. Co tady dělám? All I wanna do. Rychle. Já bych to zpomalil. Za tím autem, jo, potom. Ty vole, zas nějaký sváteční řidič do prdele. Ne do prdele. Ne, já vím, tak to jsem to... Nechal unést. To bude poslední, to dáš ještě. Ale zas nějaký svateční řidič nebo co? Nebadu, ne. Konec? Aha.